Dobrý den, vás tady vítáme u nás na kanálu, kde je to trošku se spožděním se vám hlásíme, ale přece jsme to slíbili, tak jsme tady, ale bohužel na oběma začala škola, takže se to trošičku pozdrželo, ale to zhrnutí Lombardie jsme si taky nachystali, takže já jsem Honza Moravec, je tady se mnou Vojta Růžička. Dobrý den. A asi není na co čekat. Pojďme začít hnedka tím závodem Lombardie. Samozřejmě kolem tím monumentem kolem Lombardie, tím posledním monumentem sezóny. Samozřejmě jsme si pro vás připravili i nějaké krátké zhrnutí dalšího závodu Paříž Tour, další významné klasiky a pak ještě nějaké novinky, které, které tam hodíme potom. Ale začněme tím závodem kolem Lombardie, protože co to bylo, to preview jsme dělali 240 km z Koma do Bergama po startu se vytvořil unik, kam si naskočili Jan Bakelán, Amanuel Gebrec Gabier, Andrea Garosio, Chris Hamilton, Domen Novak, Matia Bajs, Davide Orico, Tomas Champion a dojeli k ním ještě Viktor Kampenarts a Tim Valence, takže desítka poměrně silných závodníků byla v uniku. Hodně aktivní pak v pelotonu byly hlavně týmy Jumbo Visma Israel Startup Nation pro ty velké favority, také Decanic Quick Step pro Remka Evenpula, Žilina Ala, Filipa, Joa Almeidu a byli jsme vlastně všichni hodně zvědaví, jak to právě tým Dekeny Quickstep se hraje. Bohužel závod přicházel i o, o favority třeba Benoá Kosnefora, 125 km před cílem, jeden z takových těch černých konňů šel k zemi a závod bohužel nedokončil, takže taková bohužel smutná smolný konec sezóny pro některé závodníky. Každopádně pak se začalo nastupovat Eddie Dunbar, zkoušel zvedat Andrea Bajoli a to bylo nějakých téměř 90 km před cílem. Začali se zvedat i další závodníci. Nelson Paul, Michael Storer, odjel, zvedal se Fausto Masnár Pavel Sivakov. Takže velmi zajímavá jména. A Pavel Sivakov byl vlastně hodně aktivní, nastupoval, zvedal se, společně s ním třeba Mark Hirschi, Jonas Wingegaard, vidět byl i Fausto Masnáda, také Roman Bardet, byli závodníci, kteří tak oťukávali ty své soupeře, zkoušeli, co kdo vydrží, ale ten rozhodující moment přišel až na tom posledním stoupání dne na Paso di Ganda, nebo vlastně takové předposledním, pak tam byl jeden takový brdek v, v Bergámu před cílem. Tam rozjel nejprve ten pod tým Alpecin, brzy je vystřídal tým DSM, včetně Týše Benota, od odpadal třeba Alexandra Vlasová a nebo Remka Evenpula, což bylo poměrně velké překvapení. Pak se zvedl ale Žralok z Messiny, Vincenzo Nibali, toho si pokryl tady Pogačar a vyrazil sám. Vincenzo Nibali se zvedal, myslím, dokonce dvakrát, takže určitě se chtěl ještě nějak zapsat na své oblíbené Lombardy nějakým výsledkem. Nicméně tady Pogačar nastoupil více než 30 km před cílem a najednou se ocitl sám, za ním to nevyrazil, Otázka, jestli to bylo nějaké podcenění, ale těžko říct, jestli může někdo podcenit tady Pogačera, jako dvojnásobného vítěze Tour de France, nebo zkrátka v tu chvíli nikdo s ním nemohl, zkrátka neměl síly jet. To těžko říct, ale když tady Pogačera jako první přijel stoupání Paso Ganda a zdálo se, že se jede pro vítězství, protože měl více než 30 sekund a ta skupina za ním to trochu taktizovala, nebo nebyla tam úplně dání ta spolupráce, ale trochu zajímavý moment nastal, když vlastně Fausto Masnáda, který měl v tom stoupání docela i problémy, tak ve sjezdu se odstrhl a sám se dokázal tady pokačere dojet. Takže to byl výborný výkon Fausta Masnády a právě tato dvojice se nakonec teda dojela do cílové, do cílové rovinky jako na, mezi prvními a rozdělal si to o vítězství a se nevím překvapením, že když v cílové rovince je tady Pogačar, tak patří k favoritům, protože tady Pogačar je velice rychlý v závěru a to potvrdil a dojel si teda pro vítězství na svém druhém monumentu v kariéře a druhém monumentu v letošní sezóně po Lutichu a dokázal tak docela solidní kombinaci, kdy vyhrál Tour de France a Lombardy. Teď ten komu to podle naposledy, ale už to hodně dlouho, co někdo vyhrál Lombardy a Tour de France v jedné sezóně. Kdo k tomu přidal ještě Lutich, tak to myslím, že se nestává hodně často. Každopádně Fausto Masnáda se dal pro druhé místo, proto třetí pak Adam Yates, což bylo možná trochu překvapení, že tam závěr dokázal překonat Primože Rogliče, který možná jak vypadal perfektně v těch předchozích, v předchozích závodech, tak tady Primož Roglič na Lombardii zas tak silný asi nebyl. Já tě doplním, myslím si, že, do, že jestli jsem viděl dobře, tak v jedné sezóně Lutých Lombardii a dokonce i Tour de France vyhráli v historii už Fausto Kopy a Eddy Merckx a tady Pogačar se tak zařadil po jejich bok, ale tomu hodnocení závodu si myslím, že nebo k tomu průběhu závodu si myslím, že takhle bylo to poměrně, poměrně jasné, tam není moc co rozebírat, spíše bych šel teďka třeba zase po jednotlivých týmech, jak to, jak to vlastně od nás znáte, takové ty vítězové poražení, rozebereme si a začal bych asi právě týmem Dekénik, protože Remco Evenpool vybuchnul, Jo Almeida vybuchnul, Žilin ale Filip jakž tak, držel tu vlajku, ale sám pak říkal, že zkusili sadit právě na tu kartu na Faust, Fausta Masnády, což se vlastně povedlo dekéniku, druhé místo z Lombardie je skvělý, je skvělý výsledek a Alá Filip tam pak dojížděl v té skupince a on vlastně neměl pak už o co, o co, jet, na výhru by stejně nedosáhl, protože tam měl masnádu, takže nepracoval a vezl se víceméně v té skupince, ale od dekéniku to podle mě částečně určitě zklamání výkon Evenpula, výkon Almeidy na, na, druhou stranu, Alá Filip masnáda zase budou ti, kteří by asi měli být pozitivně hodnocení. Vlastně Rekenik byl tým, který měl asi nejvíce kart, s mohl hrát na Lombardy, ale my dva i tady v představení jsme počítali asi právě s Almeidou a s Evenpoolem. A konec právě tito dva, ten závod, ten závod jim nevyšel, odpadali docela brzo a bylo to právě o Alá Filipovi, kterému jsme právě úplně nevěřili kvůli jeho výkon na Milan Turín. A ještě více překvapuje, to bylo o Faustu Masnádovi, který zkrátka dokázal jako jediný dostinu tady Pogačila, takže skvělý výkon Fausta Masnády. Ale kdo to dál, tak asi se musíme zastavit teda u týmu vítěze, protože tady Pogačar a tým, vlastně tým UAE Emirates může být spokojený, že má z týmu tady Pogačara, protože tady Pogačar vlastně se obejde bez nějaké větší podpory a dokáže vyhrávat i Monumenty, Grand Tour, takže tady Pogačar ukázal, že i když třeba v tom závěru sezóny neměl takovou formu, takže už to takticky tak vyspělý závodník, že dokáže vyhrát třeba i s ne úplně ideální formou, což tak vypadalo, že na Lombardy pro mě ten favorit nebyl, protože na Milan Turín, na předchozích závodech většinou ho někdo porazil. Uh, souhlasím s tebou, ani ta týmová podpora vlastně pro Pogačara nebyla buchví jaká, nerozjížděl mu tam formulo Hirši, Majka, Meknal, ty ani ulici. tam vlastně s ním nebyli nějak, že by ho tam výrazně drželi v pozicích, tak jak jsme na to zvyklí právě třeba, když jede de Kénik, nebo u Primože Rogliče, že tam k sobě má ty domestiky, tak Pogačar tam teďka, ti byl takový skrytější a Pogačar si vyhlídl ten moment, nastoupil, využil vlastně nástupu balihos dotáhl si Žraloka z Messiny, přeskočil ho a získal tím vlastně rozhodující náskok. Jediný, kdo ho dojel, je Fausto Masnáda, ale jak říkal Vojta Pogačar, je prostě v závěru velmi silný závodník, který se mezi těmi vrchaři tady v té absolutní rychlosti asi nemá konkurenci, jediná konkurence pro něj může být Primoš Roglič, možná maximálně Wolfan Art, pokud ho do této kategorie můžeme počítat, ale Tady Pogačar to ukázal, že prostě v závěru jeden na jednoho je na, na tom vrchařském poli vlastně jedním z těch nejsilnějších vůbec na planetě. A kdo byl skloněván jako favorit před závodem byl Adam Mace, takže pojďme k Ineosu asi, protože ten takticky nejel úplně špatně, Pavel Sivakov to tam dobře rozdížel Adamu Vejcovi a Adam Mejc měl asi i docela nohy, ale udělali tu chybu, že tady Pogačara nedostihli a já se ptám, jestli tady Adam Jic zkrátka zaspal, nebo, nebo, tam na to neměl nohy, protože těžko říct, protože zkrátka ten nástup tady po byl hodně razantní, nicméně nikdo vůbec se nesnažil ani ten nástup nějak dostihnout. Wow, pardon, teďka mi tady spadl mikrofon, ale Adam Jic podle mě neměl nohy, protože vlastně on pak nebyl ani v té druhé, v té, v té skupině pronásledovatelů s právě, kdo to tam byl, byl tam, byl tam Woods, byl tam Valverde, byl tam Alá a byl tam Gody, byl tam Bardet a Val, Valverde, Jejc tam pak vlastně dojížděl až pak v Bergámu, na té rovině ho tam dovezl vlastně Primoš Roglič, který mu i rozjel ten sport na to třetí místo. Roglič si podle mě tam to takticky trošku nezvládl, on si dost věřil, že tam přijede do té skupiny, nastoupí si a že ten jeho charakteristický rychlý závěr, že na něj nenajde nikdo konkurenci, jenže trošku jsem přepočítal s tím, že Adama Jejce si vezl na zadním kole a ten ho nakonec přespurtoval, takže podle mě Adam Jejce z toho vytěžil vlastně asi maximum, co mohl. Roglič mu tam připravil pozici, ještě ho vrátil do té skupiny, do, vlastně do toho boje o to třetí místo, protože on tam, když se ta skupina nadělila, tak vlastně v tom dělení nebyli s Rogličem a Roglič ho tam vlastně dovezl zpátky a ještě mu nachystal ideální pozici pro útok na to třetí místo. A když už jsme u Primože Rogliče, tak uh, tam to byl asi stejný příběh, protože i Primož Roglič se sám vyjádřil, že když nastoupil tady Bogačar, že zkrátka neměl na to, aby po něm šel. Takže Primož Roglič se možná tak trochu vystřílel v těch závodech předtím. A jak se říká, že třeba ten, kdo vyhrá závod Milan Turín, je většinou favorit na závodě kolem Lombardie, tak často se stává, že právě vítěz závodu Milan Turín naopak na Lombardii docela vybouchne, Takže uh, nechci říct, že Primož, Primož Roglič vybouchnul, ale jako asi suverénně největší favorit závodu kolem Lombardy, je to pro něj nemůže být úspěch, takže ačkoliv je tu podporu docela měl, byl tam Jonas Vingegaard, který nejel úplně špatně ne Lombardy, takže Primož Laglič asi podobný příběh jako Adam Mates krátka na to, na to neměl s tím hodnocením Primože Ragliče, s tebou souhlasím. Kdo se mně třeba líbil v průběhu toho závodu byl určitě Roman Bardet, který byl aktivní, byl vidět, byl nastupoval, zkoušel to tam dělit, ale nikdy nedokázal ten, udělat ten rozhodující nástup, který se povedl pak tady Pogačarovi. David Gody hodně nenápadnou jízdou na sedmé místo a musíme pochválit tím grupama FDŽ, který sice Tybo Pino tam odpadával vlastně v tom posledním stoupání, kdy se s Evan se, Sivo, s, ne, se Sivakovem, s Vlasovem, tam odpadával Tybo Pino, ale tým FD, že dokázal na 12. místo dostat ještě Atilu Valtra, což je parádní výkon, takže určitě tým FD, že sice nenápadnou, ale velmi spolehlivou jízdou a se také dostali do nejlepší desítky a těsně za ní. Ještě jedno jméno bych vyzdvihl, to je Alejandro Valverde, my jsme tady v preview predikovali, jestli pojede, jestli nepojede vlastně v poslední chvíli, kdy jsme dotáčeli už to preview, tak vlastně skočil do té startovní listiny a nakonec se ukázalo, jak jsme říkali, že to nebyla chyba. Alejandro Valverde ve kolik? 401 Už to mohl asi přestávám počítat. I Alejandro Valverde otázka, jestli vůbec ten věk nějak ještě vnímá, protože vypadá, jako by byl stále mladší a mladší rok od roku, ale letos na takhle náročných závodech, jako je Lombardy, na Lutychu byl také v té vítězné skupině, takže takové náročné závody stále dokáže zvládnout s nejlepšími. A musím říct, že můžeme se nám těšit na příští sezónu, protože je dost, ještě nemá oficiálně podepsanou sezónu, ale je dost pravděpodobné, že podepsanou smlouvu, ale je dost pravděpodobné, že ji podepíše. A že Alejandra Valverde uvidíme v příští sezóně opět závodit. Možná už v poslední sezóně, ale já už to nebudu říkat, protože to říkáme asi už v posledních pět let, takže těžko říct. <laughs> No Valverde vlastně, když točíme tak den předtím, v pondělí se jelo za od Kopa Agostiny, další kopcovitá klasika v, v Itálii, Valverde tam dojel na devátém místě, takže asi nemůžeme vůbec říct, že Alejandro Valverde patří do, star, do starého železa, protože tento Španěl stále dokáže zajíždět s těmi nejlepšími do ty nejlepší výsledky, takže to je asi jeden z těch dalších takových těch vítězů toho závodu. Otázka, jestli tady máme nějaké vyloženě, vyloženě poražené týmy. Tým EF Education Nipo nestihli to dělení, byl vidět Nelson Paulos, Astana, Vlasov, ten si myslím, že tam se dá říct to slovo, že Vlasov vybouchnul, jenže Vlasov má nepovedenou celou sezónu. Bora možná bylo čekáno víc, tým Bahrain Victorious, ten byl absolutně neviditelný, jak jsme tady říkali, že vlastně lidé může být kdokoliv, tak nakonec se neukázal vůbec nikdo, tým Aži a měl zase smůlu, Benoa Kosnefroa spadl, takže těžko říct, jestli tady hledat ještě nějaké vítěze poražené tady v tom. Trek možná od toho se čekalo víc. Nakonec Nibali se zvedl, Bauke Molema dojel až 20. Takže tam asi trošku, smůlu, trošku zklamání bude v treku se ano, ale Vincenzo Nibali aspoň něco zkusil ten závěrečném stoupání, udělal ten závod aspoň trochu zajímavý a vlastně trochu vyhecoval tady Pogačera, aby se sám zvedl, takže taky trochu ten závod ovlivnil. Ještě mi napadá možná tím Bike Exchange druhý, druhý jejíc, hey, Simon, tak ten asi si možná věřil navíc a ne, nepovedl se mu to a stejně tak další závodnice jako Damien Housen, Nick Schultz, těm se úplně nepovedlo ten závod. Ale asi tak, tak závod kolem Lombardie, skončený ten závod kolem Lombardie, asi nemusíme rozebírat tak dlouho, jako jsme tady rozebírali minulý týden paříž době, protože tam to bylo 250 km dramatu, tady se čekalo až na poslední stoupání a asi jenom trochu můžeme znovu podotknout, že ta trasa tomu docela nahrávala, že zkrátka to chybila ta zásadní nejznámější stoupání ikonická pro Lombardy a doufám, že se tam že se vrátí, protože letošní závod kolem Lombardie z těch monumentů patří podle mě spíše k těm méně zábavným a méně divácky atraktivním. Tak ono, v konkurenci Rubé, letošního Rube a letošních Flander to je dost těžký souboj, takže zase nebyl to vůbec špatný závod, ta bitva o, o sekundy vlastně, to, že Masnáda dokázal Pogačara sjet, byl obdivuhodný výkon, to bych vůbec vlastně nečekal, že se mu dokáže povést, ale bylo vidět, že Rodák s Bergama Fausto Masnáda má ty silnice dokonale na čtyře, takže tam Pogačara vlastně smazal, smazal téměř okamžitě. Ale pojďme dál, protože Lombardie se sobotu a v neděli se jel teďka už jenom v rychlosti závod Paříž Tour. Taková největší klasika, která není ve World Tour, pr velmi prestižní ob obsazení, skvělé, skvělé, opět skvělý závod, to je to klasika, ale v závěru zvlněná a jsou tam i nespevněné cesty. Na těch se začalo, začaly dít velké věci, začalo se dělit, odjela vlastně trojce Fred Frison, Stan de Wolf, dojel si k ním Frank Bonamur, takže poměrně známá jména. Frisona vyeliminoval vlastně z toho čela defekt, ale za touto trojicí jela další silná skupina. Bob Jungles, Jasper Stuyver, Arno Demar, Madu Madua, Matis Luvel a Roger Adria. A ty dva asi nejsilnější jezdci, Jasper Stuyver, Arno Demar v posledním vstoupání, Koutede, Roche Corbon nastoupili. Demar zase zvedl, Stuiven se za ní svezl. Na čele už to byl Devul s Bonaburem a tam to byla skvělá předhavana o sekundy mezi těmito dvěma skupinami a Tady se asi musíme zastavit, protože to, co předvedli Devul s Bonamurem, se zas tak často nevidí, protože oni, oni moc dobře věděli, že za nimi jede Jasper Stuyven, že za nimi jede Arno Demar a oni v posledním kilometru tak strašně tu začali taktizovat, že Demar se Štujvenem se vrátili do toho boje a to se i vymstilo, protože Arno Demar nakonec potvrdil, že, je vlast, že z té skupiny byl nej, je nejlepší sportér a vyhrál. Bonamur si dal pro druhé místo, Štujven skončil třetí, pro Devulfas bylo čtvrté místo, ale tady to byla obrovská taktická chyba. Dá se říct možná neskušenost z strany Bonamura i de Wolfa, protože přeci jenom ani jeden zatím nemají na kontě nějaké zářné, velké vítězství, ani jeden vlastně nemá na kontě žádný, nebo oba vlastně nemají, oba ještě v profesionální kariéře nezaznamenali žádné vítězství, takže mohlo i tady to se hrát svoji roli. Je to možné, protože samozřejmě dá se pochopit o jejich uvažování. Jeden by to musel rozjet tomu druhému, nebo trochu se obětat pro toho druhého. Nicméně tím by snížil své šance na výhru, nicméně tím, že se tam necháte převést sprintera, tak je úplně eliminujete. Takže podle mě to je možná trochu neskušenost. Třeba Stan Devul je docela objev té poslední části sezóny, protože Podobně těsně mu unikl závod GP Dinen, kdy tam byl také v závodu s Michalem, Kladk Michalem Kladkovským Klatkovským a v posledních pětistovce na závodě Binke, Binke, Čimaj Binke Binke tam byl na pátém místě, takže výborně zjít ten konec sezóny. Frank Bonamur taky výborně i na Tour de France, takže to je taky jeden z těch obě sezóny a dá se chápat, že takovouhle taktickou chybu udělají, protože zkušení závodníci to přece jenom ještě úplně nejsou. Nicméně Arnold Demárovi, ten asi trošku zachránil tu svoji sezónu. on si to není pro něj jeho první výhra, ale vzbírali na těch menších závodech. Paříž Tour sice není World Tour výhra, ale je to docela prestižní výhra. A je to úplně vlastně poslední závod významný, který se jezdí, takže aspoň nějaké rozloučení s tou sezónou může být pozitivní. A Arno Demar, který po té úspěšné sezóně, kdy vyhrál bodovačku na džeru 4 etapy tam, ale to jsem mu hodně věřil, tak zkrátka to pro ně bylo docela strofný, říct i propadák, třeba Volta, Tour de France a další závody, takže aspoň nějaké zlepší nálady na Paříž Tours pro něj. Stan Devul vlastně nejen, jak říkal Vojta, byl i jedenáctý na mistrovství Evropy, byl pátý v etapě na voleltě. Frank Bonamur, to je zase, pokud se to největší bojovník celé Tour de France, takže to jsou závodníci, kteří tu kvalitu mají, ale tady asi ta zkušenost, nebo respektive neskušenost, hrála svoji roli, protože nechat si přijet Arnolda Demára do sprintu čtyřčlenné skupinky je podle mě školácká chyba, za kterou by se, za kterou by měl dostat Rákoskou přes prsty od svých týmových od svých týmových šéfů, takže škoda pro Devulfa i pro Bonamura tak trošku sami, jak říkal Vojta, se od tu výhru připravili. Ale pojďme dál, máme tady ještě dvě takové zprávy, jedna se bude týkat Petra Vakoče, který dost nečekaně 12.10. v úterý, takže dnes, kdy točíme, je to, jsou to dvě, tři hodiny, kdy oznámil vlastně odchod z profesionální cyklistiky v 29 letech, tento závodník týmu Alpecin Phoenix pojede ve středu závod Giro Veneto a bude to poslední závod v jeho kar kariéře. Někdejší vítěz Czech, Czech Cycling Tour, etapy na závodě kolem Polska, Bernard Drum Classic, vítěz Brabantského šípu, to je asi to největší kariérní vítězství pro Petra Vakoče, Brabantský šíp, ještě v barvách Quick stepu. Končí kariéru, jak ji hodnotit, jak se koukat na Petra Vakoče? Tak pro mě to hodně nečekaná zpráva, my možná ještě na konci sezony udělám nějaké video o všech závodnicích, kteří letoš končí, ale ta zpráva Petra Vakoče byla tak významná, že jí... Zařídíme i do tohoto videa, takže pro mě naprosto nečekaná zpráva, 29 let, Petr Vakoč byl hodně našlapný v, v té své kariéře, asi pro poprvé, kdy se ho já pořádně výrazně vybavím, byla ta první etapa závodu kolem Post Polska, teď tuším, že to byl rok 2016, dokonce 2014, 17. tak kdy tam do, dokonce vydržel z úniku a vyhrál tu první etapu a poté bojoval i o celkové pořadí, dokonce myslím, že ural ještě první desítku v celkovém pořadí, to se vybaví nejvíc. Pak samozřejmě ta 2016, kdy dokázal vyhrát Brabantský šíp, to měl našlápnuto výborně a patřil k těm nejlepším závodníkům na světě, si to říct, protože Brabantský šíp není vůbec malý závod. A Petr Vakoč byl na tom výborně. Bohužel pak přišla ta kolize týmu Dekénik, kdy se zkrátka srazil na, na tenkrát to byl ještě asi Omega Pharma, nebo Dekanem to, to už bylo tenkrát za tým to je jedno, ale ten, zkrátka, Petr Vakoč spolu s dalšími závodníky, Petr Vakoč na tom skončil možná i nejhůře. Došel ke kolizi týmu Dekénik s autem a Petr Vakoč hodně dlouho se z toho vybíral, nakonec se z toho dostal, pro letošní sezónu podepsal s tým Alpecin a neměl vůbec špatné výsledky, takže pro mě je trochu zklamání, že Petr Vakoč končí, nicméně můžeme jenom pogratulovat za úspěšnou kariéru a popřát do dalšího života mimo cyklistiku. S tím hodnocením s tebou musím souhlasit, takže bych téma Petra Makoče opustil, určitě se mu budeme věnovat i v tom videu těch jistců, kteří končí kariéru. Teď pojďme asi k tomu poslednímu, a to je hodinovka, takový ten závod, který se vždycky tak objeví, pak se zase trošičku pozadí vždycky někdo ohlásí ten pokus a tak teďka současným rekordmanem, jestli se nepletuje Viktor Kampenárc, opravdu, když tak. Máš, máš pravdu. A teď teda další dva jezdci oznámili, oznámili, ten pokus o překonání toho rekordu v hodinovce. Tím jedním je už bývalý rekordman, který ten titul v hodinovce držel, to je Alex Doset, který to uděl, dokázal, myslím, v roce 2016. Tak to se nejsem jistý, ale zkrátka už tu hodinovku jednou držel ten rekord. Pak ho, pak ho tuším překonal Bradley Wiggins, kdy ten jeho rekord, ale Wiggins se vymazal zase Kampenards, ale tak doset chce znovu jít do toho čela, ale pak je tu ještě jedno jméno a to je podle mě asi větší zpráva a asi i větší favorit na to překonat ten rekord v té hodinovce a to je Filip Ogána. S toho, jak se říkal, z toho jednotku se vždycky jenom dostrhne vlastně už to dlouho, co jsme od Viktora kampenárce se o to nikdo pořádně nepokusil. Teď nedávno Dan Bingham se o to pokusil a překonal Bredla Vigince a nepřekonal kampenárce, takže myslím, že to je druhý v historii. Ale právě teďka Alex Douset, ten by se to měl zkusit pokusit ještě letos. A Filippo Gána se potom rozhodl údajně po nějakém testu, kdy zkoušel se jen tak tréninkově oběd půlhodinovku, a zvládnu to tak, takovým způsobem, že by asi o dva, kdyby udržel to tempo na tu půl hodinu, kdyby vydržel na celou hodinu, tak by ten rekord překonal asi o dva kilometry, což je docela dost, docela hodně dost, takže toho asi přesvědčilo a já asi k tomu to svěřovalo, protože on na dráze už dokázal prakticky všechno, co mohl a teďka na té dráze jediné, co mu chybí, je právě ten rekord v hodinovce, takže podle mě už to tam nabízelo a byla to otázka času, než to Filipo Gána zkusí a zkusí to jednou prostě musel. Je to tak, já možná čekám docela, kdy zkusí, nebo kdy ohlásí ten pokus třeba, kdy ohlásí ten pokus třeba Remko Evenpool, to je podle mě takový jezdec, který by to mohl zkusit, uh, jo, tak Alex zase držel ten rekord, teďka jsem si to rozklikl v roce 2015, pak ho překonal Bradley Wiggins, pak to zkoušelo spoustu jezdců a ten aktuálně rekord drží právě Viktor Kampenárt z roku 2019, má hodnotu 55,089 km. A kdyby to Gána teda po, překonal o, o ty dva kilometry, 57 kilometrů, to už je hodně solidní. Uh, to je určitě hodně solidní. Mně takové vypadlo jméno závodníka, který uh, v minulosti také překonal 56 kilometrů. Nej, nejznámější časovkář, a to je jedno zkrátka, že by překonal i tento historický rekord, protože tenkrát tento závodník, kterého jméno se nebudu vzpomenout, byl myslím, že 56 kilometrů. Chris Vordman, já děkuju který ujel, ale tenkrát to ujel na, s tou časovkářskou výborou, která tenkrát ještě nebyla povolena, takže tenkrát ten rekord nezapočítal, takže už máme jestli který zajel víc než Viktor Kampenář a ten rekord nebo tenkrát regulární. Takže to by bylo k hodinovce a já si myslím, že takhle se můžeme pomalu blížit ke konci. Ještě vám řekneme, co tak nějak chystáme a to ta první věc jsou Ceny do je to, už jsme to tady dělali loni, zapojilo se vás téměř 80 do našeho hlasování. Je to kompletně anonymní hlasování pomocí Google formuláře. My v nejbližších hodinách zveřejníme příspěvky na Facebooku, na Twitteru s odkazem právě na tento Google formulář, kde vyplníte prostě jednoduchá políčka, jak budete chtít, jak vám to přijde o nejlepších výkonech sezóny, o nejlepších jezdcích, závodnicích. A my to pak vyhodnotíme, vyhodnotíme to podle toho, jak to budete, jak to rozhodnete vlastně vy, naši diváci. Porovnáme tam s tím i to, jak jsme hlasovali my, jestli se zhodujeme, nezhodujeme. Bylo to tady už loni ten koncept a podíváme se na to i letos a doufáme, že se nám podaří získat i vyšší účast do té soutěže a budeme jenom moc rádi, když se zapojíte. My budeme mít normálně oba dva, jeden hlas, takže nebo nějak zvýhodní. Zvažovali jsme třeba loni, jestli to neuděláme jenom za nás, ale myslím, že tak taky ta koncept, ten koncept, že to hlasujete vy jako diváci a my zkrátka můžeme to podpořit jedním, jedním hlasem, nebo každý z nás, až dohromady dva. Takže je to zajímavé a doufám, že se vás teda zapojí co nejvíce. Je to otázka to vyplnění na, na pár minut, a jak říkal Honza, takže. Myslím, že to stojí za to a jestli chcete třeba podpořit nějaký výkon, který sám líbil a třeba se o ně moc nemluvili, tak ho tam klidně můžete dopsat jako návrh do těch, takže jsem zvědavý, kolik z vás si zapojí a doufám, že co nejvíc. Jo, hodíme odkazy tady dolů pod video, abyste nemuseli nikde prokl proklikávat, ale jak říkám, bude to na Facebooku, na naší stránce Dojeto nebo i na Twitteru, na, na Twitterové stránce Dojeto, takže je na co se těšit a určitě to není jediná věc, kterou chystáme, určitě bude nějaké asi rozsáhlejší hodnocení sezóny, takové nějaké hodinové, možná trošku i delší ohlédnutí za celou tou sezónou, to si teda jako s Vojtou dáme docela, nevím. ale, ale uvidíme, takže chystáme, chystáme i toto, chystáme další videa, jak říkal Vojta, během, během dneška, nebo během jakože během toho, co natáčíme na toto video, tak budeme chystat i nějaký speciál o jezdcích, co končili. Podíváme se na naše třeba predikce před sezónou, na tuto sezónu, jak moc jsme se trefovali, jak, moc jsme se netrefovali. Takže ten obsah tady bude. My to jenom musíme prostě skloubit s tou školou. Je to, není to úplně časově výhodné, ale zkusíme to, zkusíme to zvládnout a zkusíme toho připravit co nejvíc. Takže takhle bych vám, bych vám chtěl poděkovat za pozornost, za vaši přízeň. Další sezóna s dojetem je zakončena, ale my rozhodně nekončíme, budeme pokračovat dál, takže pokud nás budete sledovat i nadále, budeme jenom rádi, takže nám dejte když tak odběr, like, cokoliv, co nám pomůže, my budeme rádi a brzy zase na viděnou. Ještě doplním jedno video a to bude představení trasy Tour de France, protože nás čekají odhalení v následujících dnech. Mohlo by nás čekat i odhalení trasy Jira, ale Mauro se s tím dá určitě zase na čas, takže to čekají až příští rok asi, ale Kristen Pridom a trasa Tour de France by měla být, tuším, že 14. října snad, takže velice brzo. A to tady uvidíte možná ještě dříve, než ty ceny dojete, takže to bude možná naše následující video. A pak už ty videa, jak Honza říkal. A já děkuji, že jsme tady zvládli zase další všechny závody, už druhou sezónou za sebou, když loňská sezóna nebyla kompletní, ale tu letošní se zvládli vlastně od, od, ledna až po ten letoš, až po, po závod takže jsem za to rád a jak říkám, to nekončíme, takže děkuji a prozatím, nashledanou.